mohly být vybraný. Na tohle je ten podpadový Oskar, který je popsán přes 80 příkladů obcí, ale když na těch 25 příkladů dobré praxe, to jsou takzvané kategorii 2, kde si prostě, kde si hodnotíme třeba dlouhodobou stabilitu, ekonomiku, dobrý nápad. Ono stačí vlastně, když vám některá obec přijde s nějakou drobnou maličkostí. Já třeba uvedu příklad, aby Bidžov třeba řešil velkou nečistotu sběru bioodpadu u bytových domů, tak oni ho tam skutečně zamykají. A ti, co chtějí třídit, dají klíče. Takže vlastně je to jedna cesta, jak to nastartovat, aniž by prostě ty kontejnery byly znečištěný. A je to o takových drobnějších nápadech. Nebo jsme mluvili třeba o reuse centrech, ale daleko levnější způsob je třeba ty výměny fora, protože si to tam sami lidi nahrajou na tu facebookovou skupinu a teďka máte uzavřený facebookový skupiny, otevřený facebookový skupiny, máte třeba otevřenou facebookovou skupinu do příš, pak se o tu facebookovou skupinu, máte tam 5000 lidí, to už jsou pak regionální, no. Takže já jsem třeba viděl studii v Rakousku Creative Centrum, který tady no, a tam třeba počítali, že třeba v celém kraji budete mít 3 Creative Centra, které se za 5 let museli sami na sebe vydělat. My třeba vůbec o ekonomiku nehodnotíme a počítá se trvale, že vlastně města a obce budou muset ty Creative Centra dotovat nějakým způsobem. Když ty facebookové skupiny uzavřený, to má třeba 30 hostinem, s Hostinem, jo, tak je to daleko jednodušší nástroj, který může ušetřit těm obcím práce. Takže prostě ty příklady dobré praxe jsou prostě o nápadech. A je to o tom, že vlastně můžeme ty příklady vlastně máme, vlastně byly změna vlastně poplatku a máme vlastně dvě velké skupiny, protože vlastně je to o motivaci a máte motivační systémy vlastně při poplatku za obecní systém a při poplatku za odkládání odpadu podle nové legislativy. To odpadu je zkrátníků dřív. A vlastně, takže vlastně i u toho poplatku třeba za odkládání odpadu jsou úplně jiný rozdíly systému, jestli máte menší obec, střední obec, nastavení prostě si vlastnictví popelnic, jo, vlastnictví nádob, to všechno rozlišuje. Jak jsem říkal, vlastně dneska tady vznikají už vlastně ty další motivační systémy, možnost šikování, možnost evidence. Těch možností, těch motivačních nástrojů je daleko víc a myslím, že i podrobně rozdobraný jsou právě v té novější publikaci, co jsme teďka vydávali. Já jsem vybral jenom právě několik, protože to je to. Tady vidíte, že jsou vlastně malá obec, 200 obyvatel, zhruba 50 nemovitostí. Většina domácností tam nemá popelnici. Tam vlastně má vlastně jenom 6 bytů, 6 domů má popelnici, ostatní si kupují jednorázové pytle. Takže vlastně, to je vlastně starý známkový systém, který může fungovat i podle nové legislativy. Používají to dneska i města a obce v řádově 12-15 obyvatel, třeba Chalšiny. Jeho český, který přijali rakouský model, oni prostě měli pevnou sazbu, fixní poplatek, plus pohyblivý podle produkce odpadu, než to museli změnit a dneska máme zachovali ten poplatek jenom podle návrhy a tři návrhy. Problém dalších malých obcí je, že vlastně ještě se v tomhle regionu třeba neváží, takže ta produkce může být ve skutečnosti vyšší, ale není o tolik. Ta produkce třeba může být 50 kg na obyvatele. Furt je to mnohonásobně méně, než je ten průměr těch 200 kg. A je to i o tom, že tam mají třeba systém, třídění pytlové systém, třeba v těch obcích, řadě obcí, aby lidi neplýtvali pytlema, tak se prostě ty pytle kupují. Ale my sami víme, spousta obcí to dělá, ale v zásadě legislativně je to špatně, že jo? Protože to je další příjem obce, který by v podstatě neměl. Takže já bohužel v některých těch příkladech dobrý praxe nepíšu věci, které ty obce používaly, protože by se v podstatě dostali k rozboru se zákonem. Takhle napad třeba vlastně Vezinský kraj, Vlaská obec, kde měli měsíční svoz, 14-denní svoz, ale domácnosti museli přidat známku ke každému svozu. A
A ty domácnosti dostaly jen známky na měsíční slož, na 4 a ty ostatní si museli dokupovat. Přišel zastupitel, zrušil jim to a okamžitě jim sloupla produkce na 5násobek. A teďka se zpracně snaží. A takhle znám těch z obcí, které bohužel takovéhle věci mají a funguje i dneska. Vlastně jsou takový spousta věcí na hraně. Dávám tady příklad Javahnice, které třeba není mezi těma oceněma příklad dobré praxe. Já ty obce, které jsou příklad dobré praxe, se většinou snažím navštívit, protože člověk potřebuje dát detaily. Mně se právě líbí ta Javahnice, jaký nabízí rozsah nádob velikosti. Tady je třeba klíčový, že třeba dneska mluvíme o 120 litrů, 1100 litrů, ale já třeba považuji za velice důležitý třeba právě ty 60-litrový kopelnice. Protože jeden z důvodů vlastně těch velkých objemů jsou malé domácnosti, kde je jeden nebo dva lidi. A my si tohle to taky neuvědomujeme. A další věc, obec má právo stanovit typy popelnic velikosti. Některý zákon sice třeba říká, že domácnost ve chvíli, kdy má zákon o obecním poplatku, musí odebrat veškerý odpad. Ale to taky není úplně pravda. Neříká za jakých podmínek. Že když vlastně odeberete určitý množství velikosti popelnice a u těch ostatních, když vám to nestačí, odneste to na sběrné místo, nebo třeba v Telnici zavedli 4-dní svoz a dali tam uzamčený kontejnery třeba pro rodiny s dětmi, tak vlastně mohli klidně tento systém splnit. Takže prezentace bude k dispozici, ale tady vidíte právě široký, ta plošnost nabídky velikosti nádob je velice klíčová. Chodí kolem toho mýty, protože třeba týka jsem byl zrovna v jedné obci, kde vlastně starostka říkala, a sousedí mi nabízeli, aby chce kupovat domácnost ve popelnici a všem chce koupit 240 litrovou. Úplně proti opaku, a oni jim to říkají kvůli tomu, že budou mít pejt, aby lidi platili největší poplatek, aby měli třídy. Bohužel tady byla inženýrka Bulková, ona existuje pracovní skupina k poplatkům na ministerstvu životního prostředí. Myslel jsem, že bude posun, že tam přejdeme na ten rakouský nebo německý nebo italský model. A bohužel to nevypadá. Další příklad, který jsem sem dal, jsou Sedlčany, což je vlastně město vlastně Středočeského kraje s nejnižší produkcí dlouhodobě. A zajímavé to město je také tím, že vlastně nikdy nezavedlo poplatek na hlavu. Tam, když jdete prostě po sídlištích, tak tam nemáte u každého bytového domu 1100-litrový automatický kontejner. Ale protože ty SVJčka platily skutečně podle objemu, tak tam máte skutečně ty popelnice, buď mají tam 660-litrovou popelnici, nebo tam máte určitý počet 110-litrových, prostě jak je to. No. A je samozřejmě výhoda, že vlastně oni mají technické služby, takže vlastně vy si sami kompostujete, jim se tak vyplatilo kompostování, že vlastně mohli svážet bioodpady zadarmo, protože si to sami kompostovali a podobně. Takže to jsou takovýhle příklady vlastně. Těch příkladů je samozřejmě víc, dal jsem sem ještě Červený kostelec, ten mě fascinuje tím, že je to vlastně jedno z mála, snad já neznám moc, který má přebytkový rozpočet v odpadech. Oni mají větší příjem než náklady na odpadové hospodářství, aspoň podle zpráv, co píšu. Píšu, paní Řečka mě tady. Ale říkám, dlouhodobě pracují, je to o vývoji, je to skutečně odpadové hospodářství o 10 letech práce. Tady jsou ty příklady s poplatkem za obecní systém. Třeba jsou tady malé obec jenom mokré, ale je to proto, že vlastně v podstatě odpadové hospodářství, jak vidíte, je obrovský rozsah informací, které je potřeba. Čili vlastně je ideální mít, aby obce měly třeba jedno pevné místo s odkazem na odpady, jediný pevný vstup a udělaný tam třeba, a můžete na to místo stáhnout aktuální další boxy, kde máte aktuální informace, trvanlivé informace, aby se na to lidi trošku naučili chodit, prostě vám, aby vám to ulehčilo tu osvětu. Takže proto třeba chválím třeba web a osvětu třeba v Okřížkách, na Vysočině a podobně. Buštěhrad je jiný příklad, taky velice zajímavý, prostě oni zavedli všude door-to-door na bioodpady
ale dneska zpětně motivují ty, kdo nechce hned jdou popelnici, tak mu dávají slevu na poplatku, protože to je pro mě výhodnější. A zpětně podporu kompostování, protože třeba jsou obce, které vlastně nabízejí třeba svoz odpadu, že si může ty domácnosti koupit u svozové firmy. Ale to samozřejmě není tak efektivní. My prostě ten bioodpad tímhle tím způsobem daleko intenzivněji z toho dostaneme pryč a vytřídí se. A bylo to taky, je to jedan, je to vždycky bioodpady vedou nejvíce. Mílovice nad Svitavou, viděli jste, vlastně to je ideální. Slyšet pak přímo realizaci, to jsou nejcennější zkušenosti. Vlastně město Příbor, vlastně tam je to příklad o tom, že oni si koupí svozový auto a máte ty rizika. Oni si koupili svozový auto a zjistili najednou, že nestačí to město svážet jednou za 14 dní, tak museli zabít 3-týdenní svoz. Rázem právě regulovali objem popelnice a rázem to šlo dolů vlastně. Ale současně to znamená, že tam třeba dělají osvětu v tom, aby lidi, automaticky lidi nechtějí vyvážet prázdné popelnice. Takže oni vysloveně dělali osvětu, co patří do směsného komunálního odpadu a že je naprosto v pořádku, že ty popelnice na vývoz nejsou plné. Jo? Takže podle to je skutečně o detailech tohoto typu vlastně. Tady máte příklad u Herčice, to je vlastně Mikulovsko, kde vlastně zavedl pan Staníka systém VESOV, vlastně vidíte vlastně, že ten VESOV funguje, na druhou stranu dělá to 100 obcí, já říkám, popsali jsme na webu, mám popsali třeba nový výčok, protože se snaží řešit fakt ve městě bytový domy a jsem rád třeba, že jsou dneska pod 140, 150 kg, ale i je tady klíčový to, že při těch Herčicích vidím ty bioodpady, že jsou vyřešeny. Telnice, to je příklad zavedení door-to-door a 4-týdenního svozu, že současně zavedli. Protože jsou obce, které zavedli door-to-door a nezměnili frekvenci svozu směstního komunálního odpadu a produkce SKL se v té době nezměnila. Až pak teba to začali to až dodatečně měnit. Už těch rad se vám ukázalo, to máte do doplní datu, ale říkám daleko lepší podporu a některé věci jsem ji aktualizoval proti našemu webu. Já jsem, neprobral jsem všechny, tam máte těch příkladů, je daleko víc, ale nechal jsem to tak.